Přátelé, moc vás zdravím a rád bych se vám vyjádřil k tomu podcastu s tou Friedrichovou. Kdo z vás se chce opravdu velmi dobře pobavit, tak to vřele doporučuji. Ale výpovědní hodnota toho má cenu kabaretu. Já jsem samozřejmě myslel, když mě Friedrichová pozvala do toho podcastu, že budeme hovořit o věcech, které lidi zajímají, o tom filmu, o tom natáčení. Samozřejmě se tak nestalo. Tak první bylo, o čem začala, že mi přesně jako tehdy vlastně udělal dětský psychiatr nebo psycholog PT Ivovi podsouvat, že schvalujeme nějaké znásilňování dětí. Prosím vás, já vám řeknu toto. Ivo v tom filmu jasně PT mu říká, že neschvaluje znásilňování dětí. A já stojím vedle a mlčím a Petra sedí na židli taky vedle a mlčí. Nora Friedrichová přišla s tím, že jsme údajně byli někde v nějaké nemocnici, kde byly nějaký znásilněné děti. Já nevím, jestli tam nějaký byly, ale můžu vám říci, že jsem žádný neviděl a s žádným nemluvil. Nikdo mi žádné takové dítě neukázal. A já sám jsem s nikým nikdy za dobu natáčení toho filmu nevedl o tom diskuzi. Co říct? Pokud k něčemu takovému dochází, považuji to za naprosto, ale naprosto zoufalé morální lidské selhání jednotlivců, kteří se něčeho takového dopouští. Ten podcast s Friedrichovou začal tak, že vlastně celou dobu mi začala podsouvat ty znásilněné děti a že my prý s tím údajně souhlasíme a podobný prostě nesmysly. Takže mě vytočila na úplně nemožnou míru. Na další otázky, kdy mě tam školila o nějakým budapešským memorandum, promiňte, já jsem chtěl hovořit o vlastním názoru v jejím podcastu a ne tam poslouchat přednášku z geopolitiky. A ve finále už jsem prostě začal vyloženě trotlit. Takže co jsme vypracovali? S Vladimírem Putinem od Vladivostoku po Atlantik a možná ještě dál a podobné věci. Jak říkám, kabaret na entou. A je mi velice líto, že jsem si myslel, že můžu mít někde stejný prostor hovořit a stejný prostor vyjádřit svůj názor, jako třeba dneska má právě zmíněný Petr Péte a režisér Robin Kvapil. Když mi teda už jeden z novinářů, na kterého jsem se otočil a poprosil jsem ho, že bych s ním rád nějaký podcast teda udělal, řekl, že se bojí, že když o mě, Petře nebo Ivovi napíše něco pozitivního, že ho vyhodí, tak si myslím, že jediná možnost bude, abych dělal tyhle krátké videa, který vám prostě pouštěl. Kdo chcete, tak se na ně podívejte, kdo nechcete, dělejte si, co chcete. A já vám postupně odpovím na všechny ty otázky, protože bohužel jinak to asi nepůjde. Velice bych doporučil z úterka 26. srpna 2025 Deník N. Ten článek vznikl ve spolupráci s novinářkou Petrou Procházkovou. A k tomu, aby jsme napsali, nebo aby vznikl takovýto článek, tak jsme strávili mnoho hodin osobního rozhovoru. I tak musím říct, že ten článek Deníku N nevystihuje úplně všecko, protože samozřejmě se to tam nevejde. Ale doporučuji vám přečíst, co tady píšou o panu doktoru Pétemu a o tom, jak Ivovi velmi šikovně podsunul tento nesmysl se znásilňováním dětí. Víte, Ivo není žádný zkušený rétor a prostě do té debaty se zapletl. Když ta debata potom šikovně ještě prošla střížnou, tak z toho je to, co z toho je. A mně je z toho úplně, ale úplně na nic.
Opravdu věřte mi na nic.